Jen tam budeme. Možná na 3 roky tam budeme. Ale neznám. Už to tady budeme. A zase se sejdem ve 20 rokách. Našel jsem dobrou hru na 2. Napiš Evil Dead Generation. Dobrá hra. Já to hraju doma v dráku. Nedělal, které tady budu dělat s ním. Zahraju se, čtyř pohrát. Něm originál Harry Potter. Requiem smrti, druhou část mám. Ty jsi ani nehrál, hej, tu relikví. Ale víš, že jsi na YouTube? Tak YouTube. Koho ty děláš, hej? Niky. Michael Jackson. A to je jako, tu máš nějakou vymyšlenou mapu na crossfire nějakou. A tam jsme jako sami, když budeme. A proti kým? Zombie nebo jak to bude? Ale může být dobré, ty vole. Můžeme rozpoutat, že 2 pěkný volk se slováme. Martin, kdo má tu hru GTA Liberty City? To není na počítači Liberty City. Není na PlayStation. Ještě jeden go? To je bomby. No tak ukáž. A moc to moc bandy. Máš ne? Moc bandy. No úplně nové hry na počítači. Nebo... To mám. To je blbost, to Warriors Wings. Já musím zatvorit se site po... Takže na to hraje ten záchva a já hraju úplně tu novinku svoje. To písky času. Viděl jsi film, ne? Prince of Persia písky času. Tak to mám hru. Dobrá hra. Už mám 3 giga ramky. Ramka 512. Herní. Procesor dvojjadrový. 3x3 nebezpečné mora. A se všechno vole. Všechno vole. To je jenom saxínek, ty vole. Ty jsi taky napodobně. Aha jo. Je tam hore ta Hanka more. A je tam! Víš, že tam ta Hanka, jak byla u vás, jak jsi mě nadoval, že jsi udělal rodiny. Obrníky jsem. To je Hanky maši? Ty čím vole, ty to. Že jsi mě nedatoval. Že jsi udělal rodiny. Ty vole, to bude. Ty útok. Útok je. Stoj. Baje východ. Škrhl. Bo! To věděl, že to nedá. Zastička! Zase ty. No s opejčom. O kryšku. Mario tu byl, ne? Vzpomněl si? Pojď hrát. Kaj, buď mi kokot. Hej, Mara, je dobrá hra Metal Junior. Já mám Airborne hru. Ten ohromnou Airborne. Ale co... Půjde mi, ne? Šla by mi hrát, že mám 512 herní.
Call of Duty a Modern Warfare 3, ne? 3 giga mám rámky. Šlo by to, ne? Kdyby ještě tak zbírdět obrazovku. To by to. Zdaň si hru Shellhawk, to je dobrá hra. Máš masakr. Tam jste Američani nebo co a tam vám přepadne, to je Japonsko. No tam musíš mačkat, jak máš hru. Godovat, tak musíš tam mačkat. Ty vole, ty jsi taky směšný synek, hej. A výmore, zuby žluté. Veverka.